Richard Genzer, můj milí posluchači, už loni v létě naším hostem byl. Co ten rok všechno přinesl, co odnesl, to si můžeme říct právě teď. No a protože je znám a oceňován jako nositel dobré nálady a pohody, tak je hostem úplně ideálním. Dobrá nálada je to, o co hodně stojíme, o co půjde. Tak ahoj, ahoj Genio, už po druhé v blízkých setkáních. Dobrý den, dobrý den. Já tady směju celou písničku, já tě pozoruji na obrazovce v detailu, to vysvětluji pro posluchači, vidím opravdu plný detail Richarda Genzera, to našeho musí být strašně Pohled. Ne, musím ti říct, že vypadáš kouzelně, zpíváš si, bubnuješ, trošku tančíš v sedě. Malinko mě napadlo, jako by si se zbláznil. Já myslím, že jsem se zbláznil. Já myslím, že už to je jako dlouhodobý. Já mám všichni nosí roušku a já myslím, že já mám na pravý hemisféře takovou jako mentální roušku, jako už dlouho. Už dlouho, to znamená už před karanténou. No, určitě, nebo... určitě. <laughs> Jak jsem tak řekla, to slovo víš, blízké setkání, tak jsem si vlastně uvědomila, viď, a to není to úplně otázka, je to akademická otázka. Jak to náhle dostává širší a hlubší význam pro všechny věk, blízké setkání? No, je to takový, je to takový zvláštní. A jak jsou takový ty návyky, že si lidi jako hned si podávají ruce, dneska ne, dneska se zdraví loktama, tak to není tak blízký. Samozřejmě, teď nepoznáš ani v těch rouškách, ani to blízký setkání, že nevíš, kdo ti nadává z pozadí roušky, když něco uděláš. <laughs> Takže je to všechno takový anonymně, takový jako celý jako takový internetový, je hmm. to jako přijde, jako, hmm. takový, jako hodně neosobní ale hmm. musí to tak být, tak to tak je. No. Jasně. Akorát poznáš podle očí, což je dobrý, jakože zase že nevidíš jako, celou tu tvář, že to je trošku jako, taková hádanka, kdo tě pozdravil, kdo tě nepozdravil. A na druhou stranu zase oko, do duše okno, to znamená možná, že to okno není rušeno. No, jak, no jasně, protože nic ti nic jako, jako, neodvádí, pozornost, takže se díváš do těch očí a říkáš si, sakra, já ho znám, ale nevím, kdo to je. a <laughs> taky jaký je? <laughs> jaký je, to nepoznáš nikdy. To nepoznáš, <laughs> podle očí jako někdy, jo, ale jaký člověk je to asi se poznám málo, kdy to by si s ním musela být, myslím, každý den. Hmm. No jo, to taky vidíš zajímavá otázka. Chybí ti ta blízká setkání, myslím, kafe, být a... s chlapama na pivo, co ti nejvíc Ale to, chybí já, jsem, já jsem, tak, já, jsem takový jako kavárnický, nebo takový povaleč jako malinko, tak mě to jako hodně chybí. Já když jako nemám, což nebyvá moc, ale nemám co dělat, tak rád si zajdu jako do, do, do restaurace na pivo, nebo s Pítelkyní chodíme rádi na večeře a kafíčka, hmm. A tyhle věci, ti to trošku chybí, hmm. ale, ale takhle to je a zase v jedinou výhodu to má, že to nestojí tolik peněz, jako <laughs> Ani nemůže to stát no. Peněz, jasně, no. jasně, jasně, no. no. Takže takhle, nevím, ale chybí, jako musím říct, že mi to chybí. Chybí mi třeba, chodím strašně na do kina a mm. taky mi chybí, jako fakt, je to takový zvláštní, jsem neviděl, že tady tu větu někdy řeknu, ale fakt mi chybí práce. A pak <laughs> jsem nevěděl, že tady tu větu někdy řeknu. A tady ten stav mě donutil jí říct. A <laughs> to říct, je jako, tak když to poslouchám, a tak se jí musím omluvit. Fakt jsem nevěděl, že tady tu větu někdy řeknu. Fakt mi to chybí, no. Jako jet s klukama na partičku a někam na Moravu a tam, že práce mě baví, tam si jako zablbnout. Fakt mi to jako hodně, hodně mi to chybí. No. Hmm. To myslíš, že třeba to i najednou bude trošku jiný přístup, až se to, dej Bůh, určitě jednou vrátí. Věřím v to, věříme v to všichni, už se i uvolňují určité věci pomaloučku, sice ale uvolňují. Tak myslíš, že to změní, nebo že se tam vrátí zase to mě se nechce, nebo se ti třeba bude víc a, chtít? A, se to, určitě se to vrátí zase, že jo? Protože ty člověku, co chybí, tak potom vždycky to má, vždycky, když máš na něco chuť, Ano, na bramborový slát, tak si ho koupíš, pak ho sníš a zjistíš, že tě je po něm špatně. A pak na to zase po půl roce zapomeneš. A takže se ho koupíš znova. Takže to jsou takové věci, určitě, ale ale přišlo to v nějaký době, že lidi už, já to beru podle sebe, to je jako je čistě můj, lidi už byli strašně, všichni machrovali prachama a co všecko dělají a co všecko umějí, co všecko mají, tak tady to je trošku jako zbrzdilo, což si myslím, že je dobře, že ty santi furt nepojedou z kopce někdy prostě je rovina, že ten kopec nikdy nekončí. A někdy je musíme vytáhnout nahoru. No, no jasně, je táhneme nahoru, no. Hmm. Tak tá, táhneme je v ruce, že se nám blbě dýchá, že to bude další cesta, ale zase je léto, takže do zimy je tam vytáhnout. <laughs> Náš dnešní hod na dvojce, host na dvojce Richard Genzer. <laughs> ty jsi tak hezky skončil to předchozí povídání tím, že už se tak machrovalo, kdo co má a, a teď se zase trošku ta pokora vrací. A ty jsi teda nikdy nemachroval, protože ale... já nevěděla, že máš housebot. Ale ty jsi měl něco říct jiného. Já, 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 jsem housebot. machroval vždycky, vždycky to Fakt, fakt, fakty makro, bo... no ja tylko fakt mówię za siebie fakty machrowa? Ja się prawie nie znam machrowa. To ja bym No já počkej, tak to nám povídej. Co Povídej, jak se no Počkej, ale ty jenom o to, protože já jsem vždycky, vždycky mě něco zastavilo, že jo. Vždycky, když jsem si myslel, že jsem jako nějak nahoře a zamachroval jsem, tak se vždycky něco stalo. Buď jsem si třeba něco udělal s nohou, nebo před osmi lety jsem se topil v moři. A vždycky to bylo takhle prostě, že vždycky mě to jako něco zastavilo. Jako karma, karmička. No, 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 tak to, vždycky je. jako nejsi kočka, nemáš životů. Nemachruj vždycky něco jako zastavilo a přibrzdilo a teď přišlo tohle, že už tak, jak si říkal, jak si koupím auto a jak tam to a jak tamhle pojedeme a takhle. Takže to přišlo a... kvůli tobě, jo? To přišlo, myslím, to, myslím, kvůli mě. Já si myslím, že to přišlo, takhle, já mám takovou teorii, že kdyby to ještě vydrželo ty roušky ještě rok, tak je to vlastně výhoda jenom pro někoho, že by se vdali i vošklivý holky. Jo, takže by to, by to měli, a samozřejmě v kostele by se až na to přišel. No, to, no ne, ale přišlo to takhle. Jak jsi, jak jsi mluvila o tom housebootu, no já, já, jsem strašně rád na vodě, jak jsem říkal, já jsem se topil, když si mě vytáhli z polomrtvýho z moze. A To je 8 mě... let, jo? No, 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 já byl úplně pomlácený, sedm z v obličeji. Ta, a ta ještě odskočím od toho housebotu, protože já o tom fakt nic nevím. A co se stalo, že se stopil to, to no, už já jsem velký kluk? Do... Já, já, já jsem šel do vody a bylo tam fakt jako voda po pás a nějak při, přišlo nějaký zemětřesení, pak jsem se dozvěděl na kapverdách a zvedlo mě to takhle ta vlna a flákla se mnou vozem, teda o to dno Aha. a pak zvákla znova, mě vytáhli. Naštěstí tam byla nějaká francouzská doktorka, měl jsem prasklý patro, takže to bylo super, 7 z v v jedno jsem precivědne. měl takhle jako na křivo, no. A pak když mi říkal, jak chcete ten noc, tak jsem říkal, jak chcete jako sagvantofy, takže nevím, jestli se mi to povedlo, ale, ale <laughs> jsem to chtěl, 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 chtěl hezký. Takže vždycky mě něco takhle jako zastaví, jako přišlo a tohle to, no. Takže... Hmm. Ehm, Tím jsem odskočila nevím. teda od toho houseboatu, no, že tady ta voda, no ale no vidíš, měs, v taky době mě baví vody, no, že ti to neodradilo. Ne, právě, že jsem tomu, nevím, je to zvláštní, asi jsem tomu chtěl poděkovat, nebo nevím. Začal jsem rybazit, ale já rybařím tak, že ty ryby pouštím, protože já nezabiju, já nezabiju už ani mouchu, protože to, to už je věkem, jako. dřív mi to bylo jedno a dneska už já když jedu, třeba trefím vosu předním oknem u auta, tak, tak se rozbrečím, tak musím zastavit a pláču. Takže já je pouštím a takhle mám tu vodu rád a mám housebota, a teď mám loď, na který vlastně dělám, kterou čistím, protože všichni lidi teď v této době vlastně všechno čistí a uklízejí. A čistím ji tak, že se bojím, že tím hadem do ní udělám díru, jo. A jak čistím. Tak asi si čisté ještě nic neměl. Ne, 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 nikdy, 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 A já, to je ještě zajímavý, že takhle, jsem se jel třeba podívat, že mám ještě karavan, karavan na lavičkách, na orlíku, jak jsem se tam měl podívat. A všichni lidi mají ty zahrady, ale vypídlovaný. Hmm. Ale tam, Já jsem si vždycky záviděl Německu, víš, a to všichni mají takhle trávníky, hmm, hmm je. Tak on tam stojí na ty zadě a nevědí, co mají dělat, tak to dělají znova. Jako, fakt, je to, jako, je to zvláštní. Hmm. No, ty jsi říkal správně, já jsem rád na vodě. No. Nespí se tam potom jako na vodě? Nebo jak a, není ti třeba špatně, není tam nevolnost? Ale, je to všechno je na vodě, loď, No, no jasně, hasbord. ale je to strašně, jako strašně dobrý je to. Fakt je to hmm. dobrý. Jako, tak se to s tebou, jak, jako, když je ví, tak se s tebou pohupuje. Hmm. Teď on tam jako s sebou plácají ty ryby, samozřejmě bez roušek. A tak tam, tak tam se mu A já si pak jsem se přistínil, že já vyjdu ven na tu terasu a sedím a mám čaje a koukám a je to po každý jiný. A přitom se švůd na stejném místě. A je to po každý jiný. A si říkám, co no, to nějaký divný, nebo co mi to hodili do pití. A takhle koukám a po každý je to ní. Fakt to mám rád, opravdu to mám rád. A od té doby, co jsem se topil, tak takhle to mám to je zvláštní. Teda to i pro mě, tím by člověk, vztah k vodě. No jasně, protože člověk, když by se topil, tak se toho živlu bojí, hmm. nebo když se jen popál, Ježíš Maria Vohy, nebo to, a mě to fakt tý vodě táhne, hmm. ne, že by mi teda bylo dobře, jako úplně. Když třeba, <laughs> s, fakt to bylo po tom, po tom úrazu, to bylo nepříjemné, Já hmm. jsem nemohl do vany a nemohl jsem se potopit. Až a, takhle, a, no, opravdu. a když jsem viděl, hmm. třeba když jsem viděl, uh, že já miluju, že jo, jsem miloval v filmy Žakusto a tyhle ty hmm. a pak jsem jenom tak, <laughs> jsem se díval na televizi a najednou oni se nějak potopili, nějak tam vlna, nějaký takový divný záběr, hu, hu. a vlna jsem se pozvracel, kde jsem měl nějakou divnou, v hlavě nějaký blok, ale přešlo to a je to, fakt je to dobrý, už se normálně i sprchuju a už je to fajn. Náš dnešní host je Richard Genzer. Povídáme si s Richardem Genzerem dnes ve čtvrtečních blízkých setkáních a já si s Geniou samozřejmě povídám i teď, nevím, jsem skutečně vůbec netušila, co se mu stalo u moře, jsem sama jako kamarádka zaskočena no. a tudíž jsem znesla otázku, kterou položím spolu s vámi, jak je možné, že v tvém případě to nevěděl Bulvár, že jsme to všichni před osmi lety nečetli ve, ještě ve zkreslených verzích. No jasně, tak to by asi bylo, že někomu dlužím peníze a že jsem, dostala jsem dostal labančí, protože já podal opravdu jak nějaký plagát ODS, to byl celý modrý. A, a, no, to bylo, on to tam někdo, někdo to tam jako řek, poslal tou bulváru, to vím, a mě volal kamarád, že na mě čekají na letišti, tak z letadla mě se mě poprosil, jak mě nahodili do auta odvezli mě odezli mě jako druhým, druhým, východem a bylo to fakt jako opravdu nepříjemná věc, a to jako o tom jsem nemluvil, ale s tebou si o tom rád, rád promluvím. E, bylo to, bylo to zvláštní, no. Vytáhl, přišly dvě vlny, které se mnou flákly vozem, pak mě vytáhli, vytáhli mě na břeh, tam mě nějak nahodili a první, co moje věta byla, nech ty hodinky, že jsem se bál, že, jako, že, <laughs> no, no, že hodinky. Jakože jediná starost. No jistě, jistě, že mě zachraňují, já mám starost hodinky. Ale bylo to takový divný, že jak člověk vypne, říkají vždycky, jako říkají, světlo na konci tunely nebo něco toho, tak byla diskotéka. Nevím teda, co hrálo, jo, ale bylo to takový celý bílý a jako se to jako taková diskokoule celý. No ale no, to ti museli určitě odvést do špitálu, no, no, to není, že no, jsi čekal tady no, na tajný do, fot. Šp... No jasně, no, mě vězli do špitálu a jsem měl to patro, tak nejhorší věc vlastně, co byla. Kromě teda toho, že mi takhle krev, že jsem nemohl, si, já jsem ještě kouřil tenkrát, mm -hmm. tak jsem nemohl si zapálit, protože když máš prastý patro, tak tam nemáš ten proti mm -hmm. tak. Takže vlastně jsem si nemohl zapálit. <laughs> takže to byla jedna, jedna věc, jako divná. A pak, jsem, pak mě teda ještě zarazila věc, že na Kapverdách v nemocnici mě dali na rengén, vedle mě stála ta paní doktorka, Samozřejmě telefonem jsme mluvili, ten můj kamarád Kamil Kožíšek, tak ten hned primáře zvedl, takže oni si povídali anglicky spolu, co se mnou. A vedle mě stála ta doktorka a vůbec jako u nás to je, nedýchejte a odjedou do té kabinky, že jo, někam, jako aby byli kryty od toho, od toho záření, ano. tak tady tak stála vedle mě, říkala, please říkám, dobrý, teď se koukám a ona to cvakla, stála vedle mě, vyfotila se se mnou, ale nejhorší bylo, že byla těhotná. Tak jsem si říkal, Ježíš, Maria těhotná, když takhle ona udělá jako 10 rengenů, 20 rengenů za den, co si jako může narodit. Já nevím, taška odbot, tylo, nebo jako fakt jako zvláštní, fakt jako zvláštní to bylo. A tak to zdravotnictví je tam trošku jako, jako jinak celý. No. Ale Dobre. pomohli mi a tímto. Uh, thank you, Hospital, thank you. Takhle jsem ráda, že to dopadlo dobře, že se o tom můžeme tak zábavně bavit. No. To je ta lepší varianta, samozřejmě. Ale přece jenom říkal si dvě vlastně herdy do hlavy teda, když to no, tak vemu no, jedna no. opísek, jedna zpátky. Umíme si asi představit tu hmotu, tu vlnu. Měl um, si potom nějakou dobu ještě třeba následky. Ně, <laughs> já následky? Já jsem následky. s hlavou, no, promiň. No, mě, s hlavou, <laughs> s hlavou mám následky. Já myslím, že <laughs> jsem já myslím, že mám hned v první hodinu, co jsem se že jsem mi musel upadnout na zem v porodnici, ale takže s hlavou mám následky, myslím, odmala. Ale bylo to nepříjemná věc, proto mě to jako zaráží, že jsem u té vody, protože e, já třeba, mě bylo špatně, jako když jsem viděl nějaký dokumenty o nebo potapěčích nebo mm. o moři nebo takhle, samozřejmě já u ty tady kupláču už od začátku, protože vím, jak to dopadne, že se utopí, ale takže jako zvláštní, že jsem se třeba díval na televizi a a když tam byl nějaký dokument a hodně té vody a tohle, tak, blu, tak jsem se vlastně jako pozvacel, ani no. nepřišly žádné věci, takže vlastně jediná moje záchrana byla, když jsem si šel mít hlavu a chtěl jsem se potopit, jak jsem se musel zíky nedrl. Ne, to si... Já tomu rozumím teď v rámci toho, jako ty psychiky vlastně, no, jasně. Jo, ale teď jsem mě na mysli, já nevím, jako otřes mozku, nebo, to jsem, nebo já nevím, paměť s textem třeba například, nebo, nebo, nebo motorické věci, víš, a, jako to to Ale tohleto, tohleto si myslím, že jako ne... Chvilku, chvilku jsem četl knížku odzadu, ale to si myslím, že není mi nic moc. A, ale neměl jsem tady ty, tady ty věci, ne, jako, ale byla to strašná rána, ale pak už si to, pak už se to moc jako nepamatuju a ten dozvuk byl divný, protože když potom jste, oni vás šroubujou tady celýho a teď máte v nose tři kilometry nějaký gázy a, a takový zvláštní, to, to může se dejchat a divný, ale 14 dní jsem takhle jako žil, pak už to bylo dobrý. A do dneška, do dneška, to je zvláštní, že jak by to patro, jak bylo prasklý nahoře, mm. tak jak mi špat, špatně sroslo, uh -huh. tak tam mám takový falt, jako když uh -huh. si špatně přežehlíš půk u <laughs> <laughs> Takže, takže, takže vždycky hraju a když mám takový jako falt, takže jestli někdo, na konci šijou ty roušky, jak by mi někdo mohl přešít patro, tak bych byl rád. <laughs> <laughs> Naším dnešním hostem je Richard Genzer na dvojice. A jsem ráda, že se neutopil. Čímž uh -huh. už Samozřejmě od tématu moře a vln odcházím, ale na tom housebotu bych ještě zůstala s jiným dotazem. To je přece relativně malý prostor, viď? To je malý prostor, je to, ale zase ten výhled. A... Jo, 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 to tomu rozumím. To, to, to je to, je to zvláštní, no, to je sice v Praze, ale naproti mě třeba je pan Hřebejk, což je zajímavý. A já tam kolem toho housebotu furt jezdím na lodi jestli si mě všimne a mě do nějakého filmu. A ne, takže, takže, takže nevím. Ale je, je, to malý prostor, ale je tam nic nepotřebuješ, protože to je vlastně jenom taková jako uh, chalupa, chalupa v Praze a, na vodě a když vemeš loď nebo k někomu skočíš na loď, to je, když se ta náplavku, když to tenkrát šlo jenom na pivo nebo se projezd, tak je to fakt jako strašně jako pěkný. A ale ty jsi tam stabilně na tom hozbotu, nebo teď během karantény? Teď jsem tam, teď teď během... tam ale hmm. jsem tam o víkendech, nebo takhle můžu. Ano. Ale je to fakt, je to... Fakt je to zvláštní, je tam ještě taková komunita lidí zvláštních, mm -hmm. který, že tam jako peníze nehrajou roli, protože všichni máme průškatý trička, mm. <laughs> to se no. je to jako kroj. No. <laughs> A tohle je tam zajímavá spousta lidí, který znám už dlouho, a nějak se tam, mě tam baví, že se tam nějak nemachruje moc. jakože mm. tam, tam jsou všichni v kraťasech a v žabkách a že <laughs> tam těch houseboatů víc a v průvaném tričku, takže tam vlastně nevíš, jestli má někdo mm. jako drahý auto nebo tak, tak to se mi to tam jako, jako hodně líbí. No. Já se na ten malý prostor ptám i proto, že to, ne, ne, každému to vyhovuje a někomu naopak ano, ale že ty si na to vlastně zvyklý, ty si v dětství že vlastně, vy jste žili více generačně, víš? No no, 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 vlastně máš ten zvyk prostě, že může no, já jsem to už někde říkal, mm. že my jsme měli tak malý byt, že jsme museli, aby jsme se všichni tam vyspali, jsme museli mít přitlouklý poštáře na zdi. <laughs> to bylo, to bylo fakt malinký. A my jsme byli s babičkou, s dědou a tohle bydleli jsme v zámku Sandhavel Havel. Já už jsem to taky možná i tobě říkal, nevím, aby mě zastavili by se opakoval. Ne, ne, mě právě ne, ale četla jsem to. Byli, no, my mm. jsme byli v zámku Sandhavel, Havel, tam jsme bydleli. To jako, šatu Havel teď, co známe, dneska, že? No, ano, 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 ano A tak nevypadá takhle asi. Takhle nevypadá. Tam, byli, tam prosím tě byli uprkna nějaký architekti nebo co a byla tam a děda se o to babička tam nějak vařila, tam jsme bydleli. Jednu místnost jsme měli my s rodičem a druhá byla babička s dědou, a tam byla společná koupelna. Měli jsme psa a na to vzpomínám strašně jako rád, že tenkrát ještě tam byl rybní, tak se tam bruslil na den a tenkrát ten svět byl ještě v pořádku, zima byla zima, léto bylo léto a byl takový, takový fakt, jako, fakt, jako, hezký. A byla tam jedna paní, tam takhle ještě u toho byly jako dřív to byly stáje, pak tam bydleli lidi předělaný to byla, byla tam paní, asi pamatuju dneška, byla to paní Kadezápková, hmm. která mi vždycky dávala korunu za sprostý slovo, když jsem byl malý. Jako když ho řekl, nebo když, když, ho jsem, když, jsem ho jsem ho řekl, když jsem ho řek, takže jsem kolikrát od ní odcházal, třeba i ze šesti korunama. A, takže teď já už jsem všik... tomu ale všemu rozumím. No ne? jasně, já jsem byl všechno nejvodmala. Teď už, teď už je to jasný. <laughs> No a takže jsem se vždycky jako jsem koukal, scháněl jsem jako nějak tak z prostý slova. Nesměl jsem se opakovat, takže takhle jsem se jako poprvé vydělával v pěti letech. <laughs> to je moc hezká vzpomínka. Tam je právě asi pěkný to, to soužití prostě mezigenerační. Myslíš, že to je jako to, co třeba i vlastně chybí? A... Já vím, že teď to není úplně dobrá otázka, kdy se snažíme je chránit, jo? No, ale si myslím to všeobecně. Teď jasně, jako... tak to soužití podstatě... jako nějaký takový, jako je... Já si to jako nedovedu dneska představit, jo? že mm -hmm. bych jako dneska rodiče miluju, všechno to vůbec, dokonce bavíme na nějaký rovně že bych jako s nima bydlel. Jo, jako že bych s nima měl dvojdomek, že to by bylo protože pro ně seš vlastně furt jako dítě. A mně je 53 let a když přijdeš někde ve dvě, kde jsi zase byl, ty zase ponocuješ a co to jako, co to, co to jako jíš, to jako tady budeš ležet, já vím, že, protože jsme pro ně furt ty děti, jo, jako stejně pro mě budou moje děti, Viktorce je 21, Matýskovi je 13 a stejně říkám, nech to bejt, pojď sem, si ty ruce, říkám, tati mě je 21, prostě jsou to v pořád ty děti, které mě 3 roky, ať mě je 53, tak máma těch 50 let prostě někam zahodí a mě jsou furt tři, takže s nimi jako bydlet bylo opravdu jako zvláště. No a tenkrát to babička s dědou dělala, určitě jo, asi to dělali určitě, ale Aha. tenkrát to bylo jako samozřejmě to jinak, bylo v roce jinak, jinak. 70, dejme tomu, hmm. tak to bylo jako ten jinak, že jo, děda, ten si se vždycky ke stolu ve 12 a začal bimbat kostel a děda dostal, děda dostal v oběd. Hmm. Takhle to bylo, protože celý den já jsem makal, no tak se o něj babička starala. Hmm. A takhle to bylo a opravdu začal kostel 12 hodin a přistála polivka. Svět se a zásadně změnil. No jasně, a dneska proměnil. už ani se nejí, dřív že jo, velký obědy a večeře, hmm. vždycky se zjedlo a nehrála u toho televize a teď děti se ne Hráli na mobilu polštní mobil, takže <laughs> to mm -hmm. prostě to bylo, tak se že se potkali ty lidi jenom na oběd, že pak šli zase do práce, nebo na večer, a pak si šli ráno zase do práce. A dneska, hmm. jak třeba my tady spolu nejsme a přitom se vidíme, takže, tak, takže no, takhle jasný. to je, ten svět se, svět se změnil. No. Hmm. Uh, geniu, vidíš o tom, že se stopil, o tom nebyla nikdy ani zmínka, ale když jsem se dívala uh, vlastně na různé, jestli zdal nějaký rozhovor, čem si povídal, abych viděla nějaké novinky ve tvém životě, tak tam na mě vyskočilo, že loni se probíralo, jak se zamilovaný. To bylo jako hlavní téma. Ano. A neboj se, já před Znáš no, mě, já nepůjdu nikam šťovu Jsem zavolovaný pořád. A, no, a tak to, to je krásné. To, tím bychom i mohli skončit, ale mě to, já chci zůstat v tom šatohavel, v těch 70. Ano. letech, v této souvislosti. Patří tam do toho prostředí, které jsi nám tak krásně vykreslil, babičku, dědu a všechny, e, i třeba první láska, první pusa někde za stromem? Tam, tam, myslím, že určitě. Já jsem tam že my jsme tam, já jsem tam měl školku kousek od toho, tak půl kilometru až to se parkem a naši mě tam posílali samotného. Takže já jsem mám celoživotní strach. Do školky tě posílali no, samotný? jasně, No jasně, Ty, já to taky chodil, sám, jiná doba, no, teda... jasně, já chodil sám do školky, to nebylo, dneska by mě sebrala sociálka, že jo? dneska bych byl někde v klokánku, kdyby to leto se stalo dneska. No, hlavně žádná maminka, bychom si to ani v tom úplně útlem věku netroufali. No jasně, no, jasně. Já no jasně a já jsem to taky už říkal, protože oni mě taky strašili tím, že prostě se pro mě přijde, že když nepůjdu jako rovnou do školky, že si pro mě přijde šusták. A to byl a kdo? To bylo vymyšlený slešidlo. A on nenapadl, jsem se jich pak na to ptal. On na jiného, že tenkrát se nosili šustáky, takový kabáty, který šustili, že jo, takový. A oni říkali, že si pro mě přijde šusták. Takže já od té doby. Nenosíš šustivý no, kabáty. Já, ale já jsem třeba, já jsem třeba v samoobsluze a za mnou, za mnou někdo rozdělává, víš co, jako ten pytlik na housky. A já, já, jsem ve stresu, že to, Šustiak, dačne, že to šustit, tak jsem šusták. Takže tam jsem byl. A tam jsem, a já měl značku, já měl zíbečka, a ano, byl jsem... Na skřínce. No jasně, a byl jsem zamilovaný do kopretinky. Protože Jde. na skřínce, no a byla to byla holka, dneska už nevím, tak jako vůbec ani nevím, bychom se asi nepoznali, nebo jestli mě slyší, tak ať se vozve. A měl jako pretinku. A já jsem jako strašně zlobil, takže vždycky jsem e, jako jí nosil nějaký věci z domova, to si pamatuju, nebo jsem jí cestou, jakože že tam takhle strašně kvetly sněženky a bledule, tak jsem to nosil, jí pamatuju a vždycky jsme, já jsem vždycky strašně zlobil a ten to zlobil, tak spal vždycky pod pijánem ve školce. Takže já znám piano ze spoda úplně, bej to auták, to jako opravím, jo, takže já znám já jsem piano. Já u já taky jsem zlobil. No, no, zlobil, takže já byl no, pod pijánem a ona byla taková, že když viděla, že jdu pod piano spát, tak zlobila taky a měli jsme lánátka vedle sebe pod piánem yeah. Takže vlastně tak jako, nevím, kolik by mohlo být. No tak pět, čtyři, čtyři, pět. Čtyři pět, čtyři pět, ne, pět. Takže to jako nic jsme spolu neměli teda, no. Což bychom, jestli mě slyšíte, to na to už ne... Na to bych se ani no ne, no jasně, ale fakt to bylo, bylo krásné. A pak si ještě pamatuju, že jsem dostal strašně nařezáno, mm -hmm. protože E, tam byla nějaká taková, jak se dělá takový ty besídky, vždycky třeba na Vánoce, nebo velikonoční pásmo, nebo takovéhle věci, Aha. tak si pamatuju, že jsme něco a, a, a ta, to půrko za tolar, nebo co to bylo za písničku, a všichni jsme stáli. By by mě hejný přišel, přišel a by mě to ne? tak to, tady to. A já, jsem, a já, jsem, nějak, nevím co, tak jsem to jako pantomimicky dělal. A to, a to půrko za tolar, jsem začal dělat ty tolary a tohleto, A všichni stáli jako vzadě, tak maminka mě tenkrát vytáhla strašně mi tam neřezala, že dělám ostudu. No, takže takhle, takhle to nějak hmm. jako, asi možná začalo. Ale teď jsem si spomněl tu kopretníku, až mě to jako dojalo. Jestli mě slyší, ať se ozve. Já, to bude kopretník, co se ozve. To, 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 to ne, to, to bylo. Dneska, se, já tam jezdím okolo, ještě kolem toho kolem toho zámku a ta školka tam furt stojí. Tedy byste někdo jel směrem, hmm. <laughs> měli jste ten po pravý straně tam kolem, tak to tam furt stojí, tam je nějaká potom prodejna koberců, ale předtím ta školka tam furt stojí. A já, když vyhoršíme a peníze, po první lásce no. Richarda Genzera no. Kopretince. No. no, vidíme, no. kdo se ozve. No, tak dneska, <laughs> nevím, tak dneska už z ní bude kaktus asi, ale <laughs> víš to. <laughs> teď nevím, jestli se tě ozve. <laughs> teď, to možná <laughs> zůstaňme u té zůstaňme u Richard Genzer, náš dnešní host. Já to teď otočím, Geniu, k tématu, který tu máme na dvojce, asi nejenom tady, a to jsou knížky. Je to jedna ze sfér divadlo knížky, které se snažíme podporovat. Minulý čtvrtek jsme na to měli celý den a v těch knížkách samozřejmě pokračujeme. Máš čas číst, nebo jsi vůbec čtenář, krom třeba scénářů? Je to tvůj svět, anebo, nebo nejdu, jako ty ryby jsou prostě víc? Ryby jsou jako víc. Já mám, já moc nečtu. Já moc mm -hmm. nečtu. Mě baví číst, takhle, když mám volno, když třeba se tenkrát, když ten svět byl ještě předtím, tak třeba na dovolený jsem jako četl, mm -hmm. jsem fakt jako přečet dvě knížky mm -hmm. a to, to to mě jako bavilo, jinak já moc neštu. A když se mi potom začne stejskat, což se stává, tak si tu knížku vemu a pak ji fakt jako dorazím. Ale nejsem mm -hmm. čtenář jako každodenní, nebo to, to já jsem takový jako nára, nárazový. Jo. A, potom my, a potom jsme se o tom bavili... A on říká, tak si koup aspoň audioknížky, ne, jako já říkám do auta, já říkám dobře, tak jsem si koupil audio knížku do auta, pustil jsem si a začal se za tím volantem, takže takže to jako, takže tady ta varianta pro mě taky není, taky není, ale je to strašně pěkný. A musím říct, já jsem tenkrát, když začal Harry Potter, tak jsem mm -hmm. si to začal číst a pak šel film a já to v té hlavě měl úplně přesně, mm -hmm. jako byl to, ten film, to, což mě, jako v ten film, jako měl. Ten film což mě strašně jako překvapilo, mm -hmm. že jsem to viděl, říkám, a to už jsem viděl, to znám. protože Harry mm -hmm. Potter se, A fakt jsem to měl takhle, jak to bylo. Já myslím, že lidi to sklame, ta jejich no jasně, filmová já, představa já, je jiná. Já to než... takhle měl, já jsem to opravdu takhle měl, což mě jako, až, až jako zarazilo, až to bylo jako mrazivý a divný, jako hororový, <laughs> jako hororový. Ale to, ale jsem čtenář takový jako na baterky, moc Jde o to, jestli ten svět tě baví, když přijde. To mě baví, když to na mě přijde, tak to opravdu miluju a jsem schopný opravdu číst celý den, ale opravdu je to nárazový. A v dětství třeba máš nějakou dětskou vzpomínkovou knížku? Máma, babička třeba četli, když takhle jste vyrůstali pohromadě? To mi, to mi, četli a já mám, já mám, já mám člověče strašný, strašnou jako Honzíková cesta. Jo? To, mě, to mě snad zaráží až do dneška. Když tu knížku někde vidím, tak jenom tom starém, to tak normálně se leknu, že to byla nějaká povinná četba. A ano? co bylo pro mě nejhorší, bylo, myslím, to bylo, že ho, za Bolševika už zase skáču přes skalu, že. To bylo o nějaký holce, a to, byl záma... potom, to, byl potom, krásný potom krásný film. film, byl, film, film byl potom úlohy. dobrý. A no. takový, de, takže tím, jak jsme měli my jako povinnou čerbu, tak nám to, ne všem, jako je to hmm. samozřejmě krásný, ale mě to malinko udělali, no, A hmm. nejradši mám, jako, asi jsem měl radši Lepolero, že jako to je knížka, s kterým můžeš ohrádku. Takže to mě, to mě <laughs> asi jako by nejvíc. <laughs> Já jsem ráda, že si k ní podpořili z tohoto úhlu. V no, no, no. každém případě svět je to krásný. Já jsem se ptala svých, svých fanoušků na Instagramu, na co by se tě rádi zeptali, ano. a byly dvě otázky. Jestli se vrátí Partička A jestli budeš ve Star tak chvilku na to ještě máme taky. A partička se vrátí. se vrátí, um, Určitě my jsme všechny ty představení, co jsme měli v březnu, duben, květen, tak jsme přendali na konec roku, to se mm -hmm. samozřejmě vrátí. A my děláme v neděli, děláme live stream uh, přes, uh, přes internet, budeme v neděli dělat. My jako jsme poprvé to, nebo ho děláte pravidelně? Poprvé, poprvé. poprvé. A my jsme aha, to, aha. My, my jsme chtěli nějak těm sestřičkám pomoct, vím, že to už toho je, možná to malinko zapadá už, ale my jsme to nazvali muži v černém, pro ženy v bílém že my jsme takovou dělku, jako fotku, že jsme v Černém, tohle se jak jsme to nazvali, takhle, že v neděli to bude. Partička se vrátí. No a jestli se začne rád od září, tak já, jak tam mám párty, jak hádám ty předměty, jak tam to máme opravdu hodně, tak já si myslím, že budu hádat tak často, že už ty předměty na celém světě musí dojít, že už nebude nic, co bych nehádal. <laughs> jo. Takže takhle to je. Partička se vrátí. A Stardance, to samozřejmě nezáleží na mě. No, tak, ale kdyby ti to bylo nabídnuto, tak by mi to bylo nabídnuto, tak jo, určitě. Jo, jo, určitě. Jo, jo. Mě, tam bylo, mě tam bylo hezky a dobře. A, a samozřejmě nějaký moudra země jako nepadá tomu tanci nějak rozumím, protože mám taneční konzervatoř na rozdíl jako jediný od <laughs> takže to, takže mě, to, mě to mě bavilo a ty lidi a celý, jako jak je to noblesní vlastně v této době, ten pořad, tak mě to jako opravdu jako hodně bavilo, to bylo jako jedna práce. To, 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 který bych se strašně rád vrátil. Hmm. Já jsem si právě ještě říkala v souvislosti s partičkou, že určitě, protože jste zvyklí reagovat na, na aktuální dění, hmm. už jste plánovali zařadit se třeba cíleně něco z tohoto období do, Ta... potom do toho humorna, až ten humor, řekněme, už nám bude blízko a už budeme chtít si z toho udělat legraci. No, protože my jsme to měli vlastně předtím, my jsme to měli nějak v únoru a v lednu, jak jsme začínali hrát, jak jsme teda hráli, tak tam ty lidi, že, když tam, že my tam s těma divákama komunikujeme, takže tam třeba bylo koronavirus a tyhle ty věci. Mm -hmm. Takže třeba Sukoš to jednou hrál jo, v párty a to tenkrát ještě nevěděl, jak to dojde jak to daleko, že, že to bylo takhle, od nás to bylo daleko, nevěděli, jak to bude daleko, takže je to strašně blízko. <laughs> <laughs> ale myslím, <laughs> že jsem to jako srozumitelný. Tak, ne? <laughs> a Takže se to už jako hrálo, ale potom si asi z toho musíme dělat, celou. já si myslím, že bychom si z toho měli, je to samozřejmě těžký jasně, ale myslím, že bychom si z toho měli dělat srandu i teď. Mně se třeba líbí ty vtipy, jak jsou prostě ten, že, jestli to bude trvat ještě měsíc, tak maminky s dětma vymyslej ten lék proti koronaviru sami. takže takže mně se to strašně líbí a asi by to tak mělo být. A, Samozřejmě dneska, jsem, já jsem zjistil ještě to, že dneska, jak je tady ta doba, jak mají všichni roušky, tak není dobrý říkat vtipy protože tou roušku nevíš, jestli se líbil nebo nelíbil, jo. Takže, <laughs> takže, vlastně se někdo, jestli se někdo zasmál nebo ne, že pojďme si to všechno schovat nějak tak na prázdní nebo po prázi na aktivti. Já musím říct, že já jsem dneska byla bez roušky ty taky a já jsem se zasmála moc. Děkuji, že jsi byl naším hostem já a těším děku, se na viděnou v dalších dnech. že jsi čase. mě po, po, pozvala a těším se, jestli normálně podáme do Těším se na to moc. Krásný Ahoj. den. Richard Genser byl náš dnešní host. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.